Takže zdravím všechny a vítám vás u nového videa a dneska to teda bude nechat si prodat nebo zničit. Tady mám teda připravené papírky a vždycky si teda tři vylosuju a budou tam teda koníci, falabelka, hříbě a oslík, takže může to být úplně náhodně a my jdeme teda vylosovat první tři. Takže vyberu si třeba tyto tři. A jsou to teda Bibi, Finley a Borneo. Takže tady je teda máme. Ještě bibinka, a já bych si teda nechala asi Bornea, jelikož je prostě šlejch a jako docela se mi i líbí. Uh, falabelku bych asi prodala, jelikož, nevím, prostě přijde mi jako hezčí než tady tenhle, nebo jako kdyby on je fake, takže myslím si, že tahle šlejch je taková lepší, nebo jako já nevím, ale asi bych zničila jeho, jelikož je asi takový nejmícenej. Takže nechat, prodat, zničit. Jako další si vyberu třeba tohle, tohle a tohle. Takže tím pádem vlastně můžu už určit i tu poslední trojici. Tady tedy máme Jaspera, Ariu a Kalimu. Takže tady je Kalima, tady je Aria a tady je Jasper. Takže já bych si teda nechala tady tuhle, tohle bych asi teda prodala a tuhle bych chudinku zničila. Takže nechat Prodat, zničit. Poslední trojice už ani úplně nemusím určovat, jelikož jsou to prostě ti tři zbylí koníci. A to znamená teda Bela, Bezinka a tady malá Ora. Takže asi bych si teda nechala Belu, jelikož prostě je hodně pěkná a tahle už je taková trošičku poškrábaná a tak. Takže bych si asi nechala tadyhle Belu. Takže nechat, prodat, zničit. Tohle bych teda zničila kvůli tomu asi, že prostě je už takový hodně oškrabaný a asi prostě bych ho zničila, takže nechat prodat zničit. Aby tohle video nebylo zas tak krátký, tak jsem si tady připravila ještě čtyři další trojce. A to teda uzdečky, sedla, čištění a jeskyně. Takže jdeme třeba na tyhle uzdečky. Všechny jsou teda šlejch a vlastně mám tady takhle tři, bar. Já bych si asi nechala teda tuhle, jelikož má ten nánosník jenom jako jeden. Mně se moc nelíbí, jak tady jsou takhle ty dva. Takže bych si asi nechala teda tady tuhle tu. I jak je taková, jako kdyby, že není úplně tmavá ani světla. Takže nechat a tady je to úplně jedno, takže třeba prodat a zničit. Pak tu máme teda čištění. Já bych si teda určitě nechala tady ten kopyťák, jelikož je fakt rostemilej. A čištění jako ostatní... Ups, Číštění ostatní prostě i mám. A potom bych asi prodala tady ten kartáč a zničila hřbílko. Nechat, zničit, prodat. Pak tu máme tedy sedla. Tady tohle je moje oblíbený, takže tohle bych si určitě nechala. A tohle bych asi prodala a tohle bych zničila, jelikož tohle je takový, jako takový víc jako honosnější nebo asi si myslím, že by si to spíš lidi koupili teda. Takže nechat, prodat, zničit. A pak tu máme teda tyhle ty tři jeskyně. Mám v tom úplně jasnou, takže tuhle bych si nechala, jelikož je šlejch, má prostě vlasy tady a prostě je hezká. Takže Elenku bych si nechala. A tuhle bych teda se zničila a tuhle prodala, jelikož tahle, nevím, mě přijde taková jako kdyby... No jako... Nevím, mně se jako líbí víc asi tahle, ale Tohle bych asi spíš teda zničila, takže nechat zničit a prodat. Tak jo, jsme u konce videa. Uh, doufám, že jste si teda nemysleli, že to opravdu budu dělat, jelikož vážně bych teda neníčila a neprodávala svoje koně a věci. Bylo to prostě jenom o takové hře. Můžete si to, jako kdyby, nebo mohli jste si to zahrát se mnou, že jste si prostě mohli říct, co se vám víc líbí a tak. Můžete si to taky vyzkoušet pokud máte třeba šlejch koníky, nebo jde to udělat i s něčím jiným, ale viděla jsem to teda u šlejch ptáčka, nebo myslím si, že to byl šlejch ptáček, nevím teda, omlouvám se, pokud to byl někdo jiný. A strašně se mi to líbilo, takže proto jsem to teda teď natočila. Já doufám, že se vám to teda líbilo a zase někdy příště. Ahoj!